Od roku 2016 funguje v Sokolově spolek s všeříkajícím názvem Láskou ke kočkám. Po letech provizoria se v letošním roce konečně podařilo díky přízni a financím města získat spolku do pronájmu prostory s odpovídajícím zázemím. Bývalé garáže se za zhruba 2 miliony korun proměnily v domov pro desítky toulavých koček. Provozovatelé útulku uspořádali v sobotu 7. prosince akci, při které se mohli zájemci podívat, jak se kočičkám daří a přispět na provoz zařízení. A dneska máme vánoční den pro kočičky a pro lidi, aby se podívali na naše nové prostory, aby se podívali, jak to tady máme hezký a na ty naše krasavce a krasavice. Svěřenci, kterých je v současné době 55, se snesou velmi dobře, ale najdou se i problémoví jedinci. Jednoho problémového kocourka máme vedle v místnosti, ten je tam jenom s dvouma kočičkama, protože ten opravdu nemá rád kočky. Má rád lidi, ale kočky nesnáší, nevím, co mu udělali teda. Nejvíce jsou kočičky ze Sokolova, máme dohodu s městskou policií, která když kočičku někde najde, nebo i my, tak vlastně přes městskou policii se kočička může dostat sem k nám. Pak tady máme kočičky z různých obcí, z okolí a to už je potom na nás. Jsou to všechno kočičky z ulice a je tady pár kočiček, o který se majitelé už nemohli starat. Bez nadšení dobrovolníků a pomoci od drobných dárců, firem a města by provoz útulku nebyl možný. Pomáhají nám hodně lidi. Takový ty lidi, co mají sami málo, ale přesto se rozdělí. Takže máme transparentní účet, na který někdo pošle podle svých možností, někdo 50 korun, někdo 200, někdo 400, někdo i víc. Záleží opravdu na těch lidech a vlastně z toho my kupujeme jídlo, platíme veterinu a všechno ostatní. Pak jsou to lidi, kteří nepošlou peníze, ale přivezou drogerii, přivezou granulky, po dohodě většinou, jo, protože nemůžeme kočičkám dávat úplně všechno. Mají svoje jídla, takový ty, co jim chutnají. No a potom máme zažádáno o grant na městě, aby jsme mohli dál platit nájem, protože doposud ho platíme vlastně z peněz, co mají kočičky na jídlo a na tu veterinu, takže snad nám město vyjde vstříc. Provoz zařízení mají na starosti tři ženy, členky spolku. Já chodím do práce, takže já sem chodím každý den po práci, potom soboty, neděle jsou na mě a paní Hromádková, ta chodí dvakrát do týdne, plus samozřejmě dělá takové ty věci, co je potřeba, když já nemůžu, musím na veterinu, tak ona mě zastoupí a potom mladá paní Martina, která chodí 3 dny v týdnu, takže takhle to máme rozdělený. Na den otevřených dveří se přišla podívat řada zájemců, kteří přinesli hromadu dárků. Po skupinkách navštěvovali zázemí útulku a také se seznámili s plány spolku. Dodělat voliéru bychom chtěli, udělat tam stromy, udělat tam škrabadla, udělat lepší zem, protože zatím je tam jenom hlína, no a udělat tam takový ty záchodky, které budou skovaný, aby i ta kočička měla to svý soukromí, aby na ní nikdo nekoukal. No a samozřejmě ještě zvelebit i tady ty prostory, které jsou uvnitř. Trošku ještě je udělat ještě, než jsou. Během svátků v termínu 16. až 26. prosince bude útulek pro návštěvníky uzavřen. Přispět je možné kromě transparentního účtu i pomocí systému gift.cz, klikni a pomáhej, kdy organizace získá finanční příspěvek, kdykoliv nakupujete na internetu. Část vaší útraty půjde na organizaci a vy nezaplatíte ani korunu navíc. Podrobnosti najdete v textové části reportáže.